Takže vyjeli jsme v 6.20 za mulic, je 22.19 a my bloudíme po ostrově Krk jak dva debilové a nemůžeme najít prostě ten most, po kterým jsme přijeli. Já to řekni, proč ho hledám? Proč ho hledám, protože chcem jako vypadnout tady z toho zasraného státu. Ale mimochodem, vesnička Barušiči je ohromně krásný místo. Jsem si 100% jistá, že vesničkou Barušiči jsme nejeli. Jako... Nejlepší na nočních jízdách neznámou oblastí je, že se na vás neustále lepějí takovýhle pochodí. Tady to tady znají, že jo? Tady mají naježděný, jak já někde v Modřanech. Jako... úplně z Gombiči, tyhle, jako... Nevím. Co bysme tam vzali plitvičky? Jako, to máš úplně jedno, co tam zadáš, protože on teď na tom ostrově nezná novou cestu. Když jsme jeli přece do Bašky, tak jsme se dívali na cedule a navigaci měli vyplou, protože úplně byl debilní. Za 28 km má být řeka, jo? Nebo co tam je zadaný teďka? Asi rěka, ne? Ne, nějaký ten... Ježiš. A Bakar, ne? Ježiš, ten Bakar, no jo. Jo. No. No tak jo, no. Dobrá tedy. Se mi líbí, jak to vůbec neřeší, že mají tu všem dálku vysvětlo. Ne. Vůbec. Jo, mimochodem. Oba už skoro chcípáme hlady. Já teda teď docela, jo. A fakt nemám na nic chuť. To bych se na to normálně... jako tohleto vědět, jo. Že to nemůžeš nikdy vědět. Ale vidím věžičku kostela. Cože? Tady chodí běhat? Ha! To mě poser. Teďka v tom fotě jako to vypadá jako nemálo, tyjo, autentickou kamerou, jak z nějakého hororu. A fuj, ani to nebudu říkat, protože... Je zajímavý, že snad v celém Chorvatsku není volná posta. V celém Chorvatsku si není volná posta, správně. Za to nás, bys náma ještě vyjebali v tom kempu určitě, tyjo, až by mi stačilo. Ne? No a když bychom se ubytovali u toho cigoše, tak ten by nás určitě okrad. Hajzlo. Zlatý pan Kočič. No ty pan Kočič a paní Poklon. Paní Poklon. Já jsem si prostě ve svém učení na státnice chtěla udělat týden dovolenou. A tohle mi fakt sere jako. Maximálně. Maximálně. Je to super. Že to je tady takový široký, že... se sem pohodlně vejdou dvě auta. Hele, Krk doleva, Rijeka je a Omišajl je rovně. A Krk? Krk byl nevím kam. A my chceme teda... Jeď, my jdem na Rijeku nebo kam? Ne, tak jeď podle GPSky, co ti ukazuje? Rovně. Tak jeď rovně. Krk je doprava, Rijeka je rovně a Omišajl taky. Jako, kdyby tady aspoň žil nějaký člověk, kterýho bych se třeba zeptala. Tam se nikdo nemluví prostě anglicky. Ani německy. Ani německy. Mluví prostě rukama a nohama. Paradoxní je, že nejlíp se tady domluvíš česky. Jo, přesně. To je škoda, že k těm opicím máme nejblíž, ty. Já bych se... Jo, super, dětku, ty veď nám tam. A mohl jsem ho pustit, teď se mě bude lepit, protože to tady bydlí. No. Odsaz tady. Jo, ať se lepí. Hele, tady vyjíždíme na vedlejší. Nejpřednost vyjíždět, ty vole. Komu jako? Komu? Kam tě to vede? Doleva někam. Hele, Malinska doleva, Krk, Omišaj, Rijeka doprava. Tak
Jedu doprava. Jo, jedu doprava. Na zasranou rěku. Já na tu Malinskou nechci prostě. Už zase dneska. Jako tady všechny cesty vedou jenom tam. Strašný. Rieka. A Bůh ví, kde je rieka, že taky. Přesně. Proč tady něco na Záhřeb, jako? Nebo na Lublanu? Nebo na cokoliv? My jsme sehnali benzín. Bacha, rieka, omyšaj doleva. Krk, ferry doprava. Na ferry fakt nechcem, jako. Ferry ani lux ferry, jakže jdem doleva. Diskotek Crossroads. Kdybychom jeli na krk, tak na krku prostě stačí kápnout na nějaký tah, ne? A ten by nás vyvedl na ten most. Teoreticky. Hele, já nevím, my když jsme vlastně přijeli sem na ten ostrov, tak krk ukazovali furt směr Baška. Krk a Baška, jako by ta oblast, to je jo. Při sobě. Takže my musíme od krku co nejdál. V podstatě si myslím, že jo, krk, Baška a ferry. Ale jo, teďka prohlašuji, že si myslím, že jdem dobře. Protože podle mé hypotézy krk, Baška a ferry jsou dole, protože ferry je trajekt z jednoho ostra na druhý. My nechceme na druhý ostrov, my chceme zpátky. A směrem, jakoby když jsme jeli z Bašky, posloucháš mě Mláčku, vnímej. Když jsme jeli z Bašky, tak Malinka, nebo co to byl 13 kiláků a Omyšal 20. To znamená, čím dál od Bašky, tím blíž k mostu, ne? Jo, to by mělo souhlasit. Zní to good. Zní to dobře, uvidíme, jestli se tato nulová, respektive alternativní hypotéza potvrdí. No, každopádně pořád nám zbývá ještě jedna možnost. Jde do Slovinska a chodit týden po slovinských horách, že? Ne, nevím, jestli v těch žabkách, jsme na to vybaveni. V žabkách a v plavkách, tyhle, Omyšal tedy. No, nejsem žádný šerpa. Rieka, Omyšal rovně, jenom pořád rovně GPSka ukazuje taky rovně, což je fajn. Nejsem žádný Chuck Norris, abych tady jezdila v noci, tyhle, po Chorvatsku někde. Tak já už to vypnu a za chvíli přinesem další přenos.